Paní zástupkyně, co to dnes vidíme za akci? Tak dneska je tady metodický hasičský den, který pro nás pořádají dobrovolní hasiči a účastní se ho celá naše škola. Byli jsme svědky evakuace dětí. Jak jste spokojená s průběhem akce dnešní? Já myslím, že když jsou spokojeni hasiči, takže my jsme spokojeni taky, protože jsme zvládli časový limit a teďko ještě čekáme na paní ředitelku, která jediná vlastně zůstala v budově školy poté, co už někteří žáci se dostali plošinou dolů. Jak často tyto akce, tyto metodická cvičení opakujete? Pravidelně jednou ročně, máme to jako ochranu za mimořádných událostí, takže děti nacvičují vlastně každý rok jednou. Takže v případě požáru budete připraveni i na tuto mimořádnou situaci? Doufáme, že ano. Paní ředitelko, jaké byly zážitky na plošině? Jak se vám slaňovalo? Zážitky jsou překvapující, adrenalinové, ale líbilo se mi to, protože jsem už vystoupala ještě výš a výš, takže jsem se jako nebála a věděla jsem, že jsem v těch správných rukách. Takže v případě požáru jste připravena? Jsem připravená i v těch svátečních šatech, dokázala jsem to. Dnešní cvičení příbramských dobrovolných hasičů a základní školy 28. října pozorně sledoval i starosta města doktor Josef Řiják. Pane starosto, jak se vám cvičení líbilo? Tak já se omlouvám, já jsem téměř neslyšel dotaz. No tak každý, kdo tu byl, tak vidí, že ty děcka to zvládly. Já nevím přesně čas, kdy tady nastupovali, bylo to něco kolem 5 minut, tuším. A viděli jsme sami ten program, že i když tady přijela plošina a vlastně tady jakoby hořelo, tak když jako posledního jsme zachraňovali paní ředitelku, tak bylo vidět, že to je žena v každé situaci, že se tak chová, mně se to líbilo. Důležité, že ty děti jsou, nebo i dospívající připraveni, kdyby se cokoliv stalo. Jinak dneska tady budou i jiné ukázky. Takže hasiči na podobné situace i děti jsou připraveni. Probíhají podobné cvičení i na dalších školách? Samozřejmě toto, co se týká těch cvičení, že se nastoupí, těch poplachů, ty jsou na všech školách a my chceme, aby postupně hasiči obešli všechny tyto školy s tím, že teď vlastně udělají program pro tu mládež, pro ty děti, to znamená, bude tady, jak se dělá první pomoc, jak se zachovat, když někde hoří a hasiči udělají tady takový bezpečnostní dopoledne, ukážou jim techniku, tak to chceme udělat na všech školách toto. Pane starosto, zeptám se vás na závěr, podobné cvičení by bylo určitě užitečné i pro úředníky radnice. Co říkáte tomu, že by třeba někteří úředníci vystupovali z oken radnice oknem do plošiny? Tak já si myslím, že dopředu bychom to říkat neměli a čas ukáže, jak to bylo. I když tato plošina, ta není naše, ta je z chrástu, ta, jak se tady ptali, tak unese pouze 350 kg. Takže někteří by se stěhovali po jednom. Pane starosto, v Rožmitále pod Třemšínem jste se rozhodli, že školáci nebudou mít nástup do školy jen takový obyčejný strohý, ale budou mít novou krásnou jídelnu. Rozhodli jsme se k tomu, abychom z klasické školní jídelny udělali takovou moderní školní restauraci. Takže jsme se spojili s firmou Eurest a od 1. září by měla školáky přivítat opravdu nově zařízená jídelna, nově vymalovaná a s principem restaurace, kdy prostě půjde všechno přes pokladnu, kdy nebudou závislí jenom na dvou jídlech, ale budou si moct vybrat ze 3 jídel a trošku se změní i objednávkový systém, takže já doufám, že to přiláká i hodně ostatních strávníků, kterých doposud tady chodilo asi 220. To znamená, že školní restaurace nebude pouze pro děti ze školy? Ne, tak jako školní jídelna fungovala, jedna část fungovala pro veřejnost a jedna část fungovala pro děti, tak to zachováme.
ale ten počet té veřejnosti bychom chtěli aspoň zdvojnásobit. My jsme také při projíždění Rožmitálu viděli nově zrekonstruovanou mateřskou školu, která se zvedala a nově oplášťovala. Tak tam jsme uspěli se svojí žádostí o peníze v regionálním operačním programu. Jsem moc rád, že můžeme provést energetickou modernizaci školky a její nástavbu, rozšíření kapacity, protože dětiček máme více, tak se nám to hodí. No a doufejme, že nám vyjde ještě jeden projekt, který zase půjde do interiéru té školky. A v neposlední řadě se opět myslelo na děti, a to tím, že se zvelebila a rozšířila, nebo řekněme, nově udělala školní zahrada. Tak tady zase musíme poděkovat fondům Středočeského kraje, fondu životního prostředí, který nám velice pomohl zafinancovat tuto náročnou stavbu, a jsem velice rád, že zahrada se líbí. Především naše nové prvňáčky, takže já budu vaše paní učitelka letos, jmenuji se Jana Slepičková. A chtěla bych přivítat i vás, rodiče, prarodiče a přátelé školy, kteří jste se dneska přišli na své děti na kolesti podívat. Pane radní, kolik prvňáčků dnes nastoupilo do prvních tříd v Příbrami? V letošním školním roce 2011-2012 nám nastoupí přibližně 370 prvňáčků, což je mírný pokles oproti loňskému školnímu roku. Jaké dárky pro ně město Příbram připravilo? Tak je to už tradicí, že město Příbram nakoupilo malé kufříčky s různými motivy pro holčičky a pro kluky. Je to proto, aby si tam mohli uložit svoje věci, které dneska všechny ve škole dostanou, a taky dneska v letošním školním roce dostali poznámkový blok s logem města Příbram. Přes prázdniny ovšem příbramské školy neutichly. Co se v nich změnilo, co se dělo ve školách? Tak utichl hlas dětí, ale naopak se tam hodně opravilo. Některé školy se nám zateply, podařilo se nám získat další finance na zateplování. Dále malovalo se, takže snažili jsme se stihnout veškeré tyhle věci tak, aby to bylo všechno ukončeno na zahájení školního roku. Někde některé věci se ještě, nebo malé dodělávky ještě budou, ale myslím si, že většina těch prací, které byly naplánovány, tak se nám podařilo splnit. Na závěr, co přejete všem, kdo dnes nastoupili do škol, tedy nejen prvňáčkům, ale všem dalším školákům a učitelům a dalším nepedagogickým pracovníkům? Tak učitelům tenhle nervy, protože sám jsem učil, takže vím, jaký to je, a ten školní rok někdy je opravdu hodně dlouhý. A dětem, no prvňáčkům hlavně, krásné zážitky z těch prvních dnů, aby se jim tady líbilo, protože podle toho budou hodnotit pravděpodobně potom celý průběh toho vzdělávání jejich na těch základních školách. No a všem krásné známky, krásné zážitky, a aby se těšili zase na další prázdniny. Jak se těšíš do školy? Dobře. A co tady budete dělat ve škole? Učit se. Co ti maminka koupila k novému školnímu roku? Bombony. Těšil jsi se do školy? Jo. A co tady budeš dělat? Učit se. Paní ředitelko, co se u vás za prázdniny změnilo? Dobrý den, změnilo se hodně věcí. Ta největší, že máme další nárůst počtu žáků. Letos zahájí více než 600 žáků. Zvelebovali jsme, otvíráme, nebo budeme otvírat 1. října 8. oddělení školní družiny, protože nám se velmi zvýšil zase zájem rodičů a žáků o tuto službu. Na co se mohou děti a učitelé těšit i jejich rodiče v nejbližší době? V nejbližší době zítra bude projektový den. Je to překvapení, takže více nebudu prozrazovat. Ale vy jste říkali i o jiném překvapení. Objeví se někde v nějakém pořadu v televizní vaše škola? Ano, naše škola se dostala do užšího výběru o nejlepší českou školu a v měsíci září proběhne vysílání jak v Českém rozhlase, tak v České televizi, a budeme se ucházet o ten certifikát o prestiž nejlepší česká škola. Budou moci občané Příbrami nějakým způsobem rozhodnout o tom, aby vaše škola vyhrála?
Ano, konkrétně bude termín, objeví se na našich webových stránkách, budeme se snažit co nejvíce zveřejnit, aby všichni občané, všichni žáci a všichni příznivci naší školy mohli hlasovat, abychom opravdu ten certifikát Nejlepší česká škola obdrželi. A na závěr, jaké máte přání do letošního roku? Přání, aby děti byly v naší škole spokojené, aby se mu chodili rádi, nejen pro jedničky, ale i pro ty horší známky, ale zkrátka, aby se tu cítili dobře a rodiče, aby od nás očekávali to, teda dostali to, co očekávají. Děkuji vám a přeji hodně štěstí. Taky děkuji, nashledanou. Muzeum žil středověkem, to je název interaktivní výstavy Podbrdského muzea v Rožmitále pod Třemšínem. Výstava je umístěna v galerii muzea na 157 metrech čtverečních. Každý návštěvník má možnost obléci si historický kostým, brnění, drátěnou košili, osedlat koně. Odvážní mohou vyzkoušet mučící nástroje jako kládu, pranýř a husický vůz. Výstava je v Rožmitále velmi oblíbená a blíže k ní hovoří starosta Rožmitálu pod Třemšínem, inženýr Josef Vondrášek. Pane starosto, jak se líbí všem těm, kdo navštíví Podbrdské muzeum právě tato výstava? No tak já myslím, že se líbí moc, protože tady byly dny, kdy tu bylo 150 i více lidí. A je zajímavé, jaká vzniká euforie. Nejdřív se k tomu nikdo nehrne, je první kostým na těle a už to běží všechno. Tatínek do klády, maminka na pranýř a podobně, takže velice úspěšné. Kde vznikl vůbec nápad uspořádat takovouto expozici? Tak nápad vznikl od našich vedoucích tady muzea. Myslím, že budeme muset za to odměnit. Výstava potrvá až do poloviny listopadu tohoto roku. Pokud bude mít velký úspěch, přemýšleli jste o tom, že by pokračovala ještě další dobu? Tam je otázka, jestli je ta možnost, aby pokračovala, ale určitě musíme vymyslet něco dalšího a bez takovýchto programů ty muzea jsou málo živá, takže tady je to perfektní. V expozici si také dozvíte o kořenech rodu, o Jiřím z Poděbrad, královně Johaně i slavné cestě z Čech až na konec světa. A komu se nechce na výstavu, může navštívit v Rožmitále pod Třemšínem sportovně rekreační areál města, kde je možné si zahrát fotbal, volejbal nebo se i příjemně vykoupat. Kdo by se nadal, že letní prázdniny utečou tak rychle? Takhle si jistě povzdechne každý školák, ale aby ten návrat do školy byl o něco veselější, připravují členky příbramského Kivany z klubu pro děti, a to vždy na konci srpna, takzvané loučení s prázdninami. Na fotbalovém hřišti v Podlesí bylo v sobotu 27. srpna už od 13 hodin velmi rušno. Každé dítko, které sem přišlo a zaplatilo vstupné formou pamlsku pro psí miláčky, dostalo vysvědčení. Na něj mohli kluci a holky získávat razítka, pokud ale splnili sportovní disciplíny. A ty byly již tradiční, skákání v pytli nebo vhazování míčku do velké pusy klauna. Ale byly také i disciplíny ještě dětmi nepoznané. V nedalekém lese se střílelo do terče, přebíhala se překážka nebo se zdolávala část trasy na lanové dráze. I skládání sirek jednou rukou do krabičky v Podlesí nechybělo. Ačkoliv počasí bylo v tento den velmi studené, hasiči nezapomněli na oheň, kde se mohli přítomní ohřát nebo si opéč pekáček, který každé dítko dostalo od pořadatelů. V Podlesí byla v sobotu k vidění vojenská technika, hasičský vůz nebo výcvik psů místního kynologického klubu. Vidíte, že ty pejsky jdou ke svému psovodovi a čekají nějakou odměnu. Takže pes jde na povel vpřed a na povel se vrací. Pane starosto, od 1. srpna probíhá rekonstrukce náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Jak jste zatím s pracemi spokojen? Tak jsme na začátku, není téměř co hodnotit. My máme podepsanou smlouvu, že ta rekonstrukce bude ukončena 30. května příští rok, celá rekonstrukce, bude to po určitých částech a průběžně samozřejmě při kontrolních dnech budeme vyhodnocovat ten stav, jaký tam je. Příbramáci se bojí, že zde nebude místo na parkování.
bude zde místo na parkování po rekonstrukci a víte, že v průběhu rekonstrukce se dá i parkovat, že jsme změnili parkovací hodiny v okolí, to znamená, že tam nevybíráme a dá se tam parkovat na taky ty příbramské kotoučky na určitou dobu. Trhy, které byly ve středu a v sobotu, jsou zatím na Dolní Oboře. Bude tomu tak i nadále? Tak uvidíme, až proběhne rekonstrukce, jakým způsobem budou probíhat za prvý trhy normální a trhy farmářské, protože město Příbram již v sobotu pořádalo své první farmářské trhy, které budou každou třetí sobotu v měsíci pod naší patronací. A pak uvidíme, jak budou probíhat trhy až po té rekonstrukci, protože já osobně se, až ta rekonstrukce proběhne, těším, jak to všechno bude vypadat. Dále bych chtěl ještě říct, že budeme do Pražský vyvěšovat kus projektové dokumentace, kresbičky, jak bude toto náměstí vypadat, tak jak jsme toto vyvěsili i na náměstí 17. listopadu do jedné výkladní skříně, takže občané se můžou přijít podívat, jak bude vypadat rekonstruované náměstí. Děkujeme za informace. Nashledanou. Také děkuji, hezký den. Vítejte u medailonku příbramského fotbalisty Jiřího Mareše, velkého talenta, který vlastně odehrál první zápas na Slovácku v letošní sezóně, byl to jeho první ligový zápas. Tak asi vůbec té premiéře byla vítězná, jak jsi to tam užil? Tak užil jsem si to určitě hodně, protože vlastně tam bylo celkem spousta fanoušků, asi okolo 5000 vytvořili výbornou atmosféru a navíc to pro mě byl první ligový start, takže a navíc vítězný, takže jsem si to užil opravdu hodně a jsem za to moc rád. Příbramy se dostaví na mladých hráčích, to je asi výhoda i pro tebe. Jak třeba s tou počítá trenér Vavruška, jaký máš pokyny vůbec do zápasu? Tak mám se snažit hrát především svoji hru, což znamená, že mám hodně chodit přes hráče a dostávat se do zakončení nebo připravovat šance pro spoluhráče. A myslím si, že trenér se mnou počítá poměrně dost zatím. Ty jsi prošel nějakými mládežnickými reprezentacemi, tak řekni, jaký to byly a jestli máš vůbec šanci třeba, jestli se s tou jsou v kontaktu trenéři z 21 a podobně. Tak byl jsem v 16. a v 17. tam jsem jezdil na nějaká ty soustředění a to zápas jsem tam teda neodehrál, protože ten náš ročník 92 je poměrně silný, jeden z nejsilnějších asi za poslední léta a zatím nejsem teď v kontaktu s někým z reprezentací z 21 nebo podobně. 19. vlastně ten tvůj ročník teď uhrál stříbrnou medaili na mistrovství Evropy, sledoval si ty zápasy a cítíš třeba šanci, že by si mohl tady s těma klukama ještě třeba ve výběru Česko zahrát? Tak sledoval jsem to určitě a moc jsem jim držel palce těm klukům, protože většinu z nich znám z dorostenských zápasů a podobně, i z těch reprezentací. A doufám, že třeba když se mi bude dařit, tak se mi s nimi podaří ještě někdy odehrát nějaké zápasy. Příklad mi už si řadu let, ale odchovanec nejsi, tak pověz vlastně divákům, kde jsi začínal s fotbalem a jak jsi se dostal vůbec do Klitavce? Tak s fotbalem jsem začínal asi v 6 letech u nás na vesnici v Verpetech, kde i bydlím. Poté jsem asi v 11 letech odešel do Hořovic, tam jsme hráli vlastně žákovskou ligu a poté mě měl tady zájem pan Černý, což teď je trenér dorostů a šéf trenér mládeže a ve 14 letech jsem přestoupil sem na Příbram. Jsi ještě poměrně dost mladý hráč, tak řekni vůbec, o čem sníš a kde by si třeba jednou chtěl hrát? Jaký je tvůj oblíbený klub zahraniční? Tak zahraniční klub je určitě oblíbený asi Barcelona a nebo například v Itálii asi Inter Milan. Nějaká liga oblíbená, kde by si chtěl zakotvit? Asi španělská liga se mi líbí z těch lig nejvíce, protože je taková technická, rychlá. Tak uvidíme, našla potom až zatím dobře, takže to byl Jirka Mareš. Dobrý den, chtěl bych vás přivítat po prázdninách v našich videopůjčovnách, to znamená tady v Zahradnické ulici v Příbrami 3 nebo na sídlišti na náměstí 17. listopadu. Půjčovné v našich půjčovnách máme stále stejné, starší tituly jsou i levnější, každé čtvrté DVD, případně Blu-ray jsou zdarma a informace o našich titulech, o naší nabídce najdete na internetových stránkách www.hvideo.cz, kde nabízíme více jak 7000 titulů v každé půjčovně a myslím, že už je velice slušná nabídka i na nosičích Blu-ray.
chodí měsíčně, teď přes léto to bylo samozřejmě trochu slabší, kdy i distributoři měli dovolené, ale jinak přes ty zimní měsíce chodí až 50 nových titulů měsíčně. No a jinak, co můžeme nabídnout, je to kvalita a výběr, jak už jsem říkal, a kvalitu zajišťujeme i leštičkou, kterou tady máme. A teď k té naší nabídce chtěl bych se zmínit o titulech, které přišly přes ty prázdniny. Tak ze starších titulů je to například Anna Karenina, filmová adaptace slavného románu Lva Nikolajeviče Tolstého se Sofií Marsou v hlavní roli. Ze starých titulů je film Francise Forda Coppoli Moby Dick s Gregory Peckem v hlavní roli, anebo film Romulus a Remus, historický velkofilm o vzniku Říma se scénářem Sergia Leona. Z novějších titulů to jsou například tento film, nejnovější film modrookého blondiáka Terence Hilla ve filmu Nejlepší vyhrává, nebo thriller s Richardem Gearem a Wesley Snipesem Nejlepší z Brooklynu. Velice se líbí a všichni, co si tento film půjčí, jako ho kvitují jako velice pěkný film, jmenuje se Květ pouště. Bývalá modelka vypráví dechberoucí životní příběh, v němž popisuje svou neuvěřitelnou cestu od kočovného života v somálské poušti na nejznámější světová přehlídková mola. A pro děti už tady máme 20 šmoulů. Jinak bych chtěl připomenout Královu řeč. Je to film roku oceněn 4 hlavními Oscary. Za nejlepší film, nejlepší herec v hlavní roli, nejlepší scénář a režie. Dalším Oscarovým titulem je Černá labuť. Natálie Portmanová boří všechny hranice v nejlepším traileru sezóny. Dalším filmem je akční film Světová invaze, kombinace Dne nezávislosti a Distriktu 9, jen zábavnější. 127 hodin, dobrodružný film, akční film Kříž. Jinak Obřad, nejlepší film o exorcismu od Vymítače ďábla s Anthony Hopkinsem v hlavní roli. Romantickou komedii, hlavně nezávazně, vtipný a smyslný film plný citu, Sen číslo 4, akční film. Film s Nicolasem Gagem, Drive Angry, tak neuvěřitelně extrémní, že by i Quentin Tarantino mohl závidět. Jinak Láska a jiné závislosti, romantický film. Komedie Zkus mě rozesmát s Adamem Sandlerem a Jennifer Aniston v hlavní roli. Sportovní dokument Sports Illustrated, který je ve 3D a je to velice dobře udělaný film. Další film, Bourne se setkává s počátkem, je to samozřejmě pokračování správci osudu s Mattem Damonem v hlavní roli. Dalším dokumentem je výborný dokument Senna, byl to nejlepší jezdec, co kdy žil, řekl o něm Niki Lauda. Jinak film Sanctum z produkce Jamesa Camerona, který natočil Titanic a Avatar, anebo teď posledním titulem je film Hop. S tímhle dárečkem zábava nikdy nekončí, je to rodinná komedie, která se bude určitě líbit. Kazatel, geniální, strhující a dost možná jeden z nejoriginálnějších upířích filmů všech dob, nebo drama Osudové léto, jinak komedie, která se jmenuje Něco jako komedie, nebo akční film Sejmout zabijáka, ve kterém hraje i Val Kilmer. Je tady, dneska přišel film Rangu. Pozor, v rytmu tanga přichází Rangu, film oceňovaný kritiky i diváky, film, jaký jste ještě neviděli. V roli praštěného chameleona Ranga, který je z bezpečí terária náhle vržen do drsné divočiny města,
kde zoufale hledají Kladné hodinu, exceluje Johnny Depp. Díky svěže originálnímu nápadu a dokonalé animaci nabízí Rangu spoustu zábavy a je skutečně vtipný. Jinak Sugar Punch, to je film od režiséra filmu 300, Bitva u Thermopyl, nebo thriller Američan s Georgem Clooneym v hlavní roli. Liam Neeson se po akční pecce 96 hodin opět vrací do akce ve filmu Neznámý. Hlavně mladým se bude líbit Justin Bieber. Šance Justina Biebera, že prorazí, byla 1 k 1 milionu, jenže pak si ho našli miliony fanoušků na internetu. Sledujte spolu s ním příběh o poměrně průměrného teenagera v nejmladší umělce, kdy vyprodal nejslavnější newyorské hlediště. Je to hudební film. Červená karkulka je thriller od režisérky filmu Smívání, anebo od režiséru Blbý a blbější a něco na té Marie je. Uvidíte film Týden bez závazků s Owen Wilsonem v hlavní roli. Medvídek Pů, celovečerní animovaný film, nebo Máma mezi Marťany, je to film studia Walta Disneyho od režiséra Roberta Zemekise a tento film se také hodně líbí. No a teď v pondělí přijde například tento film Rio, na který se už hodně lidí ptá. Vžijte se do rytmu, poslouchejte hudbu a nechte se unést. Tvůrci doby ledové uvádějí skvělou animovanou komedii pro celou rodinu. Takže tento film určitě si nenechte ujít. A jinak v nejbližší době přijde i Troškova čertova nevěsta, Top Gear Apokalypsa nebo Nová Barbie, Rychle a zběsile 5 nebo Piráti Karibiku, Útěk ze Sibiře, Thor a spoustu dalších filmů, takže teď už začnou distributoři svoji sezónu. My se na vás také budeme těšit a každý den do 21 hodin vás rádi přivítáme v našich videopůjčovnách. Děkuju a nashledanou.